Serus, je středa 16. ledna 2019 a 19. epizoda Honza Cavalier podcast s pracovním názvem Jeden strašně kokotský trénink právě začíná. Já vás vítám u úplně posledních středečních Q&A otázek a odpovědí. Od dnešní středy se mění formát Honza Cavalier podcast. Středy budou už pouze a jen z hosty. V průběhu ledna bych měl nahrát epizody na dalších asi 8 týdnů a budu za vodou, pokud jde o to stresování se s tím, kdo kdy bude jako host. Na Q&A už nebude prostor a výjimečně budu moct nahrát na nějaký jiný den. To znamená víc materiálu do uší pro vás, což bude doufám super. Další novinka, Honza Cavalier podcast je na Spotify. Oh yeah, bože, ty jsi na Spotify. Ano, jsem tam. Takže máš-li Apple nebo Android, stáhni si aplikaci Spotify do mobilu a poslouchej přes ní. A nebo přes apku Podcasts, pokud máš Apple, pokud máš iPhone, a nebo přes aplikaci Podcast Addict, pokud jsi Androidák. Doufám, že si díky tomuhle poslouchání přes mobil offline užijete podcasty ještě o něco víc. V pondělí šla ven epizoda s Nikolou Vajterovou. Nikola Vajterová je pro mě nejlepší slovenská bikini fitnesska historie. Jedna z nejvýznamnějších evropských bikini fitnessek a já doufám, že jste si tady ten podcast užili. Pokud jste ho ještě neposlouchali, tak začněte. Má to jenom 30 minut a Nikol mi dala vážně skvělý odpovědi, na kterými vy píšete super recenze a správně tipujete, o jaké české bikině, co porazila Nikolu i Karin Antovskou, je v podcastu řeč. Uha! Ok, ale pojďme k dnešnímu programu. Hlavní bod večera, your main event of the evening, je trénink, ke kterému mě prosilo 40 z vás na Instagramu, ať se vyjádřím. Trénink od jistého trenéra žen na Instagramu, který má trvat 180 minut. To jsou pro některé z vás, co počítáte jako Maťa z podcastu The Buca Talks, 3 hodiny. Za mě kokotský trénink a více k tomu vyjádřím v druhé půlce podcastu, kde celý problémový trénink diskutuji s nejlepším trenérem žen, jakého já znám, Jakubem Buckem. Předtím několik kratších otázek a odpovědí a na ně odpovídám právě teď. Enjoy! Dnešní epizoda otázek a odpovědí je tady a já tohle vůbec nebudu prodlužovat a hnedka se vrhnu na ty otázky a odpovědi. První otázka, kdo podle tebe od roku 2000 měl vyhrát Olympii a nevyhrál jí? Já jsem si kvůli tady té otázce rychle prošel výsledky Olympii, abych náhodou něco nepřehlídl a připravil jsem asi 10 olympií, ke kterým se nějakým způsobem můžu vyjádřit. Ty zbylé podle mě vůbec kontroverzní nejsou. Možná začnu od konce, to znamená rok 2018, kde podle mě zcela jasně měl vyhrát Sean Roden, protože byl nejlepší, byl nejestetičtější, byl nejlépe připravený a prostě nebylo o čem. Dokonce druhé místo Phila Heata, stejně jako už několik let, jsem nechápal. Podle mě Phil mohl být někde okolo 4., 5., 6. místa a reálně by se nikdo zlobit nemohl. Rok 2017 byl hodně podobný případ jako 2018. V roce 2017 na to, co udělali v roce 2018, ještě koule neměli a proto Phil i s Pupkem vyhrál, ale já jsem měl zcela jednoznačně na prvním místě Williama Bonaka, který převedl úplně neuvěřitelnou kombinaci připravenosti, velikosti, hustoty, kvality. Bylo to šílený, co William ukázal na té Olympii a hodně dlouho jsem neviděl lepšího kulturistu. Naposledy to byl možná Kai Greene. Takže rok 2017, William Bonak. Rok 2016 vyhrál Phil Heath. Phil Heath už měl v tady té době celkem velký pupek. Já jsem měl na prvním místě Seana Rodena. Rok 2015 je vlastně úplně stejná situace. To byl druhý rok, co měl Phil pupíček a Roden byl v tomhle roce úplně fantastický. Byl mnohem lepší, než byl v roce 2018 a stejně nevyhrál. Rok 2015, Mr. Olympia, Sean Roden. Rok 2014 je podle mě určitě jeden z největších screwjobů, jaký na Olympii udělali a Kai měl vyhrát zcela jednoznačně. Phila rozsekal ve většině poz, byl stejně připravený jako Phil, ale byl mnohem plnější, byl lepší, neměl pupíček. Phil s průběhem soutěže hodně ztrácel, ale rozhodčí to takhle bohužel neviděli, v důsledku čehož se Kai rozhodl, že já asi na té Olympii prostě uspět nemůžu, oni mi to nikdy nedají, je úplně jedno, že budu nejlepší a rozhodl se, že na Olympii už nikdy pokračovat nebude.
Já jenom doufám, že tady to rozhodnutí změní pro letošní ročník, vrátí se a svede obrovský souboj s Bikramem, s Williamem Bonakem. S Williamem Bonakem, se Seanem Rodenem a i Rolly Winklerem. Rok 2013 je hodně zajímavý z toho pohledu, že Phil byl ještě hodně dobrý a sice už měl nějaký problémy s tím břichem, ale ještě tam nebyl ten pupíček, takže jelikož Kai v tady tom roce nedokázal formou vyrovnat toho Phila, tak bych rok 2013 dal jako poslední ještě Philovi. Rok 2010 je rok, kdy Phil Heath byl poprvé nejlepším kulturistou na světě a v roce 2010 si myslím, že měl Jay Cutlera porazit a získat svoji první Olympii, ale to se nestalo, on si na to musel počkat ještě rok. Rok 2009 je zajímavý tím, že Branch Warren porazil Dexta Jacksona, který vyhrál Olympii rok předtím. Branch Warren, člověk bez genetiky pro kulturistiku, porazil mistra Olympie, což je něco šíleného, ale Jay Cutler byl v tady tom roce bezkonkurenční, měl nejlepší formu v celé své kariéře, měl nejlepší váhu za poslední roky a i tak vypadal nejlíp, takže rok 2009 byl zaslouženě pro Jay Cutlera. Rok 2008, to je rok, kdy nevyhrál Jay Cutler a já bych vůbec neměl problém s tím, kdyby vyhrál kdokoliv z trojce Dexter Jackson, který nakonec vyhrál, nebo taky Phil Heath a Tony Freeman pro vás možná překvapivě, protože Tony byl v tomhle tom roce fenomenální, byl to opravdu X-Men, tak jak ho známe z těch nejlepších fotek, jaký on má na internetu a okolo těch let 2009 byl opravdu ve špičkové formě a v roce 2008 podle mě mohl vyhrát. Rok 2007 je považován za nejvíc kontroverzní rok, pokud jde o Olympii v 21. století. Lidi na internetu, lidi, co byli na Olympii, říkají, že měl vyhrát Viktor Martinez, který byl ve své životní formě, byl neuvěřitelně plastický, velice dobře připravený a Jay Cutler byl z formy. Rozhodčí na Olympii to nakonec dali Jayovi, protože on pro ně byl mnohem vhodnější, pokud jde o tu stránku marketingu, ale já souhlasím s tím, že Vic Martinez měl vyhrát. Viktorovi se bohužel po tady té Olympii stalo hned několik velice smutných, tragických věcí, pokud jde o něj i o jeho rodinu a on se z toho nikdy nespamatoval a je to obrovská škoda, protože on by si tu Olympii zasloužil, protože v tom roce 2007 byl asi nejlepší. Další rok, už jsou jenom dva z toho 21. století, který já vidím jako trochu kontroverzní, je rok 2005. To je poslední Olympie, kterou vyhrál Ronnie Coleman. V tady tom roce už na tom podle mě jeho pupíček byl celkem zle a hodně se divím, že to už v tomhle tom roce nedali Jayovi Cutlerovi. Za zmínku zde určitě stojí i Günther Schlingkampf. Bože, já neumím německy. Ten byl obrovský, byl velice dobře připravený a pokud by si rozhodčí, promotéři Olympie chtěli střihnout něco hodně zajímavého, tak to mohli v tom roce 2005 dát i jemu. A poslední, podle mě v roce 2001 neměl vyhrát Jay Cutler, ale bylo zajímavé, že vyhrál semifinále a Ronnie mu hodně zatopil, protože Ronnie byl v tomhle tom roce velmi dobrý, že byl do té doby ve své nejlepší formě a je to hodně dobrá Olympie ten rok 2001. To byla opravdu jedna z nejlepších Olympií, jaký kulturistický svět pamatuje a ten souboj mladýho Jay Cutlera proti zkušenému Ronniemu Colemanovi, to byla vážně bomba. Dobře, další otázka. Jsi Čech, co umí slovensky, nebo Slovák, co umí česky? No, tak zatím jsem Čech, co se snaží naučit slovensky, ale moc mu to nejde, protože i když se naučí nějaký nový slovíčko, tak ho celkem rychle zapomene, pokud to slovíčko nezačnu hnedka používat, takže zatím je to big fail, ale může být. Další otázka, proč ti Antonín Hodan nevadí jako kulturista, když jsou to největší kamarádi s Kyrem, co je tam jinak? Jestli narážíš na to, že mi vadí Beran kvůli tomu, že se stále pohybuje vedle Grznára, tak problém v tady tom je ten, že Kiro podle mě nikdy nikoho neurážel a Hodan se tím pádem nestotožňoval s tím, jakým způsobem se Kiro projevoval, protože Kiro se vůči nikomu neprojevoval nějak vulgárně, nikoho neurážel, nikoho si takhle nebral do huby. Takže to je taková první věc. Beran byl taky hodně velký tvrďák, když cvičil s Grznárem. To, že
se teďka snaží nebejt vedle něj tolik, i když nahrává se Svegliftem nějakou sérii videí, nevím o co dále, prostě pořád nahrává s Grznárem, tak mě to vadí, ale je fajn, že to nemusí vadit Beranovi, protože, jak říkám, neznáme se, jemu nebude vadit, že není v mém podcastu, takže může být. A Hodana navíc, na rozdíl od Berana, znám osobně. Myslím, že jsem s ním měl nějaký rozhovor pro jednu stránku, ale hlavně jsem ho viděl na jedné soutěži při focení, byl úplně v pohodě. Je to kluk, co má rád kulturistiku, to, jakým způsobem se on projevuje, je podle mě velice pěkné. Není to žádná ikona jako Tomáš Bureš, ale já bych tady to od kluka ve svých 20. letech ani neočekával. Antonín Hodan se vyvíjí jako člověk, vyvíjí se jako kulturista, neustále se zlepšuje. Na každý soutěži je lepší a lepší. Má i nějakou vizi do budoucna, zkouší nové věci, točí hodně zajímavý videa, takže já ho mám celkem rád, i když ho třeba tolik nesleduju, ale rozhodně ho tolik nespojuju s Kirem, protože to spojení Kiro a Antonín Hodan není takový, jako já jsem vnímal spojení Beran a Grznár. Další otázka. Proč si myslíš, že Kiro je zlý trenér a má zlé poznatky a podobně? Nejstručnější odpověď, kterou můžu k tomuhle z tomu dát, je to, že Kiro rozesílal to, co má od Bostina Lloyda za tréninky, za jídelníček a taky za sypačku. Já jsem to viděl. V tom případě vím, co on dělá, nebo respektive dělal, a to, co tam bylo napsané, to je neuvěřitelná kokotina. A já vám říkám, lidi, co jsou na Olympii, tak toho tolik neberou. Můžete tomu věřit, nemusíte tomu věřit. Já tady to vím, říkám vám to. Další věc, to, jak Kiro vypadá. Kiro vypadal velice dobře naturálně, byl brutální, měl neuvěřitelné nohy, měl velice dobrou kvalitu svalů. Podívejte se na něj teďka. Podívejte se na to, jakým způsobem vypadají jeho svaly. Jakým způsobem vypadají jeho svaly ve formě, že ty svaly vlastně nejsou vůbec vysušený, nejsou detailní. On díky tomu, co bere, to, jaký volí postupy v přípravě, ztratil na kvalitě víc než kdokoliv v České republice. Takže pro mě je to příklad někoho, na kom já můžu ukazovat ty negativní účinky peptidů, negativní účinky inzulinu. Pokud chcete užívat inzulin, pokud chcete užívat peptidy, tak se podívejte na to, jak vypadal Kiro Markopoulos jako naturál, a srovnejte ho s tím, jak vypadá teďka. Kiro Markopoulos jako naturál vypadal mnohonásobně líp jak teďka. Další věc, on mluvil o tom, co berou jeho klienti. Pusťte si Kiru v trénink, pusťte si trénink někoho, o kom vy si myslíte, že umí cvičit. Pokud tam neuvidíte rozdíl, tak jste asi slepí. Asi tak. Dobře, další otázka. Bude někdy v podcastu Jirka Vacek? Odpověď, doufám, že ano. Mám dohodnutý nahrávání podcastu s Vojtou Trnkou. Jakmile bude tady ten podcast venku, tak doufám, že mě Jirka Vacek bude znát, protože doufám, že si tady to poslechne. Já mu napíšu, pokud bude mít zájem, tak doufám, že se dohodneme na nahrávání. Bude někdy v podcastu David Oravec? Tady ta otázka už padla. Já bych Davida hrozně moc rád. Davidova story je story, kterou by určitě měl slyšet každý, protože to je obrovský talent, který byl donucen skončit s kulturistikou. My vlastně pořádně nevíme proč. Víme, že v kulturistice asi pokračovat nebude. Teď má rodinu, má jiný život než je kulturistika. Já jsem říkal, že ho oslovím, pořád s tím čekám, protože nevím, jestli bych chtěl takhle zpovídat někoho, kdo už třeba žije jiný život a tady ten rozhovor by mu mohl uškodit. Ale doufám, že jednou v podcastu bude, doufám, že se ho budu moct zeptat na ty otázky, na které se ho zeptat chci, protože si myslím, že by to bylo hodně zajímavý. Dobře, další otázka, ta byla k té fotce, kterou se dával na Instagram. Dala by si Andy ještě větší prsa? Já nemůžu za Andy v tady to mluvit, ale pochybuju, že by si Andy ještě větší prsa dávala. Pokud by se dávala větší prsa, tak by to bylo podle mě kvůli tomu, že si větší prsa musí z nějakého důvodu dát, jinak asi už ne. Pro poslední segment nebo část dnešního podcastu Otázek a odpovědí jsem si sem pozval Kubka Bucka. Kubko, ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. Kubko je tady od toho, aby mi pomohl rozebrat to, o čem je z té největší části dnešní podcast, a to je ten rádoby hardcore
super krutej, brutální trénink, ale než se k tomu dostaneme, tak mám pro Kubka 6 takových kratších otázek, takových bleskovek. Kubko, se na ně ready? Doufám. Tak první otázku bys možná i tipnul. Je to otázka na tvýho Mikuláše. Kdy půjde dolů? Zatím není žádný deadline. Zatím se chystají ke takhle nějaké úpravy. Takže je třeba možnost, že vydrží až do roku 2020? Velmi velká. Zajímavé, budu se bát. Druhá otázka. Já jsem se ptal, jestli ti můžu dát, ty jsi nebyl proti, takže já jdu na ní. Je to populární segment Honza Kalír podcast. Fuck, marry, kill, to znamená, řeknu ti, chceš tři chlapy nebo tři holky? Holky. Dobře, řeknu ti tři holky a ty se vybereš, jakou z nich bys, fuck, marry nebo kill. První, Lady Gaga, druhá, Katrin Davidsdottir a třetí, Adéla Vinčeová, Banášová. Zabil by som Adelu asi a zobral si Katrin a fuck Lady Gaga. Takže ty si dokážeš představit, že by si žil s tak namakanou ženskou, jako je Katrin, celý život. Právě že hej, lebo to je motivující. Zajímavé, já jsem čekal, že prohodíš Lady Gaga s Davidsdottir, ale zároveň Adela je podle mě taky skvělá varianta na všechno. Já nepřemýšlel jsem nad tím, jak já bych odpověděl, ale super odpověď. Další otázka. Je těžší trénovat holky, které by nejradši trénovaly každý den 2 hodiny a dávaly do toho ještě kardio navíc, nebo číst otázku, jak vypadá recept na ty tvoje lívance? Asi, otázka o lívancoch je náročnější už teraz. Zajímavé. Další otázka. Jaký jeden profesionální kulturista tě naučil nejvíc a proč? A zkus někoho říct, i kdyby ses měl vymyslet nějakou blbost, kterou tě naučil. Ben Pakulsky. To se stotožňuješ s tím, jakým způsobem on teďka propaguje ty svoje myšlenky, že opravdu... Já ho vůbec už nesledujem. Mm-hmm. Ale v čase, keď súťažil, v čase, keď já jsem čerpal od profesionálnych kulturistů velmi veľa vedomostí, tak on byl ten, od kterého jsem si najviac zobral. Nehovorím, že so všetkým sa stotožňujem teraz. Nehovorím, že so všetkým som sa stotožňoval vtedy, ale on bol taký najviac approachable. Já asi takový jediný, který se snažil o nějaký scientific approach. Ano. Nejlepší coach, trenér, ale musí to být žena. To je otázka, co? Dneska mě napadlo úplně z ničeho nic. Zo světa, hej? Mm-hmm. Já se přiznám, že já to až tak nesledujem, takže je velmi velká šance, že to je založeno na nějakom velmi limitovanou mojom prehľade, ale pôjdem asi s priateľkou Jordana Petersa. Zajímavé. Lebo ich považujem za ľudí, čo vedia, aj keď sa asi venujú enhanced atletom, ktorí proste užívajú nejaké látky, ale asi len cestou. Ja sa priznám, že mne vôbec nikto nenapadnul. Že pak bych fakt musel přemýšlet o nějakých holkách, co trénují bikiny, ale já jsem chtěl jakoby i někoho, kdo trénuje třeba ty svalnatý lidi, že tam musí být cíle hypertrofie a mě fakt nikdo nenapad. Ale no, asi kdybych dlouhodobě přemýšlel, tak mě taky napadne. Corinne se myslím. Corinne. Poslední. Tvůj tip na tvoje maximálky k 31.12.2019. To znamená na Silvestra, co asi zvedneš. Moje maximálky, tak doufám, že je 140 kg bench. Dúfam, že 220 kg deadlift bude taký štandard a dúfam, že 210 kg drep bude také, že kedykoľvek aj v najhorší deň. Ja si myslím, doufám, že aspoň ten total, co by ti dali tady ty výkony, tak dáš už v apríli na soutěži. Taký je plán, môže byť. Dobře, jdeme na to hlavní. Ja ti přečtu ten trénink v kompletním znění a pak ho nějakým způsobem rozebereme. Já jsem ten trénink v podstatě jenom viděl na Instagramu, ten trénink, ten příspěvek zní takhle. Tip na trénink. Nedělní mordorík v 365 Gym Trnava v předvianočnom duchu zo Simona Václavíková, cca 180 minut, ale ak by sa kdo si nudil, nech zkusí. Hekeny, 4 série, 20 opakování bez váhy jako rozcvička. Leg press, 200 kg. 2 série po 30 opakováních plus 3 série po 20 opakováních. Pokračujeme. Polodřepy na kolenách. Víš, co to je za cvik? Tak je to šukaně vzduchu. Aha. Mm-hmm. Napsal jsi to nějaký klience už? Ne.
80 kg, 5 sérií po 30 opakováních. Tvůj oblíbený dřepy na spodní kladce, 80 kg, 6 sérií po 30 opakováních. Dřepy na dřepovém stroji, možná hackeny, možná nějaký true squat, něco takového. 5 sérií po 20 opakováních bez váhy. Předkopy, 70 kg, 5 sérií, 20 opakování. Hip thrust, 80 kg, 6 sérií, 20 opakování. Zákopy v sedě, 40 kg, 5 sérií, 20 opakování. Zákopy ve stoji na stroji, 10 kg, 5 sérií, 15 opakování na každou nohu. Nekončíme, ještě 4 cviky, 3. Rumuny na spodní kladce. Jsem taky ještě někomu napsal rumuny na spodní kladce, to čo je. 80 kg, 5 sérií, 15 opakování. Rumun s tyčkou, 40 kg, tak to už je tyčka naložená kotoučem asi. 5 sérií, 15 opakování, poslední cvik výpady. Za chůze, 20 kg, 2x60 opakování, dlouhý krok. No dobře, je tady asi hodně věcí, co bychom měli rozebrat. Když to takhle poslouchal, tak co je taková první myšlenka? Úplně prvá, že akože čo ma napadlo len pri tých hakenoch, že hakeny prázdne asi nemusíš rátať ani ako cvik v tom tréningu, pokiaľ sú len bez záťaže. Pre veľa ľudí sa samozrejme záleží od tej pokročilosti toho človeka. A druhá vec, tie konkrétne váhy, čo sú tam uvedené, sú síce cool, ale vlastne nič neznamenajú, lebo záleží vždy od stroja. Aký používaš, čo sa týka tých závaží, takže v každom fitku, ak budeš používať iný stroj, tak pravdepodobne, pokiaľ teda neplánuješ ísť do konkrétneho fitka, kde to bolo, aj neviem, si to odcvičiť, tak asi je to úplne irrelevantné, aká váha je tam a tam. A zároveň tá individualita medzi ľuďmi a ten rozdiel proste od človeka k človeku bude diktovať to, akú váhu použiješ. Hej, není tam pravdepodobne uvedené, aké ťažké majú byť tie série, ale asi len to, že po 3 hodinách sa máš dogrcať. Pokiaľ to je cieľom toho tréningového plánu alebo tréningovej jednotky, tak cool. Ale to sú také prvé myšlenky. Je toho hrozne veľa, ja si ani nepamätám, čo tam bolo. Ono, takže konkrétne to, co tam bolo, je asi nedôležitý, my to postupne projdeme. Taková první vec, tréning 180 minút. Kolik minút si ty trénoval tvůj nejdelší trénink v gymu a kolik třeba nejaká tvoje jedna klientka, ktorá trénuje vôbec nejvíc, stráví v gymu? Ja osobne som asi len v nejaké veľmi ťažké lifterské tréningy, kedy som robil fakt, že veľa sérií, veľa relatívne ťažkých váh na moju výkonnosť, možno 2,5 hodiny a to bolo fakt, že som sa už skoro až flákal, že tá energia bola veľmi nízka a že tá nakumulovaná únava, ja neviem, z celého mezocyklu napríklad bola tak, že fakt som mal 5 minút pauzu medzi sériami, lebo to boli ťažké série a chcel som ich robiť v dobrej kvalite. A baby u mňa neexistujú, že by cvičili dlhšie, jak hodinu aj 3/4 povedzme, že najdlhšie, ale väčšina fakt cvičí kratšie, lebo predsa len baby to majú trošku iné. Hej, souhlas, ja u bab 80-90 minút tréningy a ty tréningy sú delší v prípade, že ty holky majú za cíl nejaký sportovní výkon, sílu, pokud to sú holky, ktorí cvičí kvôli hypertrofii nebo proste bikiny zhubnou, tak ty tréningy sú 65-75 minút maximálne. Ja osobne som nejdelší tréning taky asi 120-130 minut a byly to tréninky, kdy jsem měl třeba jenom 2-3 cviky v tom tréninku a bylo tam strašně moc sérií ve vysoké intenzitě. Takže fakt jakože 2-3 cviky, třeba 8-10 sérií na ten cvik, něco ve stylu bad routine, ale ty bad routine jsem zvládal rychlejc, i když tam bylo 32 sérií, myslím, pracovních, ale třeba korte, což je něco okolo 15-19 sérií, jsem dával taky kolem těch 2 hodin a zase korte jsou 3 cviky. Dobře, další věc. Rozcvička, hackeny, 4x20. To je to, že akože v rámci toho kontextu, ja tomu úplne nerozumiem. Je možné, že človek by si to dokázal nejak odôvodniť pri konkrétnom človeku, že prečo to urobí, ale akože ja by som to asi nikomu nikdy nenapísal, že ja robím rozcvičky úplne inak, ale tak každý funguje nejakým spôsobom rozdielne, akože v rámci tej filozofie, ale v tomto netuším len prečo, neviem, čo to znamená, hovorím, či je to zlé, dobré. Dokážeš si predstaviť, že ako rozcvičku bys niekomu napsal stroj? Asi ne. Akože možno na začiatku niekomu nejakú aktivačku alebo nejaký taký, neviem, napríklad predkopy, keď niekto má fakt, že problém precítiť stehna, alebo ak tam je princíp nejakého predunavenia toho svalu, že chcem znížiť aktivitu toho svalu, možno.
ale nevím, že či zrovna hackeny. Ale více kloubový cvik, asi jako rozcvička na aktivaci nějaký partie nedává smysl. Asi ne, nějak extra. Dobré, jediný, kde se asi nějakým způsobem pozastavím na těma zátěžema, je leg press. Dvě série po 30 opakováních s 200 kilama. Já si takhle nedokážu představit žádný leg press, možná nějaký horizontální leg press, že by nějaká holka dala s 200 kilama série, které budou, řekněme, aspoň v rozsahu opakování, že půjdou do 90 stupňů, že nebudou muset chodit ještě přes ten rozsah. Fakt si to nedokážu představit. Mě například zarazily aj ty hip thrusty, len protože akože na hip thrustované já mám dosť a zbavám jsem toho na hip thrustoval v gyme kopu a dovolím si povedať, že nech je to cez 100 ľudí, čo mi prešlo rukami v rámci tohto. A 8, tam boli, že 80 kg 20 krát v 4 sériách. Áno. To je brutálny výkon. To je, v 6 sériách to je brutálny výkon. Ja som extrémne silné baby. Absolutely. Mm-hmm. V pohode. Viem si to predstaviť. Možno keby, že vidíš tie série, tak zistíš buď, že nie sú v dobrej kvalite, alebo že sú to fakt veľmi, veľmi výkonovo vysoko tie dievčatá. Mm-hmm. Já, pokud jde nějakým způsobem o ty váhy, tak tam je jakoby celkem irrelevantní se vyjadřovat, protože já fakt nevím, jak ty série vypadají. Pokud by ty série měly být opravdu v plném rozsahu pohybu, tak si tam ty cviky u holek, který já znám, nedokážu představit. Tady to by kvalitně neodjeli fakt ani nějaký body fitnessky, podle mě. To prostě silově nejde. Ale co mě zajímá, je teda ten objem tréninku. Je tam 50, 60 sérií pracovních. OK. To si dokážeš představit, že bys někomu napsal? Určitě ne. Akože to v žádném případě. Nevím, čo z toho jsou relevantné série. Mm-hmm. Hej, lebo pre mňa pracovná séria je fakt taká, kde sa blížiš, ja neviem, dáme tomu od 4 do 0 opakovaní k zlyhaniu. Mm-hmm. To považujem za pracovnú sériu. Ja do tréningu nerad tam warm-upy. Babám, keď počítam na nejaký tréningový objem, hej, ten warm-up je kvázi primárne na nich. Ja do tréningu nerad tam proste, hej, napríklad 4x20 s prázdnym hakenom by som nerátal ani ako kvázi objem. Hej, takže v tomto je to také otázne, že koľko reálne predpoklad, povedzme, že medzi 40 a 50 sérií tam je a stále je to veľa, stále je to asi, že too much. Dobře, pokud bys niekomu dával tréning, který by toho měl mít takhle hodně, nemyslím přímo 60 sérií, ale možná 30, to už je takový, že akceptovatelný. Asi i v takovém případě by tam měly být série, které se budou blížit tomu selhání, aby v podstatě nebylo možné, že ta holka bude mít nějakou energii na to, aby mohla cvičit prostě ještě tolik sérií a třeba všechny ty série prostě 4x20, to asi nedává smysl, co? Ano, tam... Takže ono, pri takomto tréninku je velmi, velmi podle mě tenká hranica, kedy se z toho stane, z tréninku zameraného na hypertrofiu stane čisto len kondičná záležitosť na pálenie kalórií, na to, aby človek sa zadýchal, na to, aby nakumuloval, ja neviem, nejaký laktát, aby proste ho to pálilo, bolelo a teda. A nehovorím, že to je úplne že zlé, len si človek musí uvedomiť, že či je to jeho tréningový cieľ, možno je, preto ja hovorím, že ja sa nerad vyjadrujem proste k robote a k tréningom niekoho iného, lebo neviem, čo je tréningovým cieľom, hej, možno to je fakt, že spáli čo najviac kalórií za 3 hodiny. Asi existujú efektívnejšie spôsoby, ktoré nabúrajú tak regeneráciu. Ale môžem sa mýliť, pochybujem, že to bol primárny cieľ toho tréningu. O tom ja budu mluvit. Ja když som sa podíval na tady ten tréning, tak mi napadlo plno vecí. Jedna z nich byla to, že OK, tak takovýhle tréning by si v živote nedal nikto, kto chodí do posilovny trénovať. To je vyloženie jenom pro lidi, co si jdou zacvičit. Pak co jsem čet ze správ, co mi psali lidi, tak je to o tom, že tady ten trénink nějakým způsobem láká na to, že já ty holky zničím v tom tréninku. Ty holky budou zničený a ty holky si myslí, že já když budu zničená, když budu mít obrovskou svalovku 2, 3, 4, někdy i týden po tréninku, takže to je správně. Je to takhle správně? Čo je týka tej svalovice a toho zničenia? Absolutně ne. Hej, ak si zobereme len bežný ten adaptačný syndrom, ako funguje nejaká tá adaptácia, že ten svalový rast, pokiaľ nemde o svalový rast, alebo naberanie sily, alebo báme sa o svalovom raste, tak vieme, že proste my musíme dať tomu svalu dostatočný stimul, aby zaregistroval, že fú, mal by som sa na niečo adaptovať. Pokiaľ ale vykopeme tú dieru tak hlboko, že sa na to neadaptuje, tak jednoducho ten svalový rast nenastane. Dalších pár vecí. Jedna vec je, že argument od nejakých lidí, co mi psali, aby niekto tady ten tréning cvičil, tak je kvôli tomu, že
aby se tělo fakt zlepšovalo, aby prostě ty tréninky splňovaly svůj účel, tak ty musíš tělo občas šokovat. Mm-hmm. Co si myslíš o tom šokování těla? Nemusíš určitě tělo šokovat na to, aby robilo progres. V žádnom případě. Princip nějaké variace, absolutně overtime, pravděpodobně pre svalovou hypertrofiu konkrétně, je fajn po nějakom období meniť cviky, mať určitú variáciu v tréningu, samozrejme. Ale šokovať je proste mýtus, ktorý netuším úprimne, že kde vznikol. Pravdepodobne, keď nejakí kulturisti kedysi využívali nejakú variáciu, ale nazývali to šokovaním a spravili z toho každotýždňovú rotačnú kokotinu. Hej? Ale šokovať určite nie. V prípade, že by fakt byly nejaké holky, pro ktorý by teda tie váhy byly adekvátní a třeba je lehký, tak by to dokázali podle mě odjet možná i za 90 minut, když by to bylo lehký. Když by to bylo lehký jakoby jako pro nás. My to v podstatě odjedeme v kuse bez pauz. Ale zase, prostě pojedeme jenom nějaký objem, podle mě hrozně tupě, pojedeme objem jenom kvůli tomu, aby jsme toho odcvičili co nejvíc sérií, v tomhle případě i fakt co nejvíc opakování. Nejsou tam žádný intenzifikační metody ve smyslu podrž někde sval v kontrakci. Zpomal negativku. Já tady ten trénink chápu tak, že jenom prostě hejbeme váhou, protože ani nic dalšího předepsáno není. Může se vůbec takhle psát trénink? My nemáme vlastně další informace, než co já tady mám. Mm-hmm. Já jsem chtěl oslovit toho člověka, ten člověk se mě zablokoval, než já jsem mu mohl napsat, takže neměl jsem tu možnost. To je přesně ta věc, že akože takto, keď někdo to napíše, tak prostě nevíš, nevidíš, jako ten člověk cvičí, jako to má cvičit. Tempo, nejaké RPE alebo teda ako blízko by mal byť človek zlyhaniu pri tých daných sériách. Preto akože mne sa to ťažko hodnotí. Hej. Jednak je to, ak hovoríš ty, že si ho kvázi chcel osloviť, ale nemal si možnosť, tak je to také, že kvázi rozprávaš o niečom, čo si človek nemôže obhájiť, ale ak nechce, tak nechce. Hej. Že to každý si je strojcom svojho nejakého šťastia. Ale ja hovorím, že tieto tréning napísané na papieri a takisto ja keď niekomu dám tréning napísané na papieri, pravdepodobne je tam viacej informácií, ale tiež akože it doesn't mean shit, proste neznamená to nič, pokiaľ k tomu nedám ja inštrukcie, nevysvetlím, čo znamená to číslo, ten údaj v tom tréningu. Takže podľa môjho štandardu, ako ja pracujem s ľuďmi, alebo čo ja dávam ľuďom, tak je to pravdepodobne málo. Pokiaľ to mal byť ale ľahko šerovateľný tréning proste pre ja neviem, nech sa to dostane medzi ľudí, tak asi, neviem, mohlo tam byť viac informácií, nemuselo, záležiť, za akým cieľom to robil človek daný. Dobře, tady ten tréning jsem pochopil, takže máme namotivovat holky na to, aby se zničili, aby dali něco brutálního, aby šokovali tělo. My fungujeme trošku jinak. Když chceš ty holku dostat nějakým způsobem na její limity, prostě v té sérii vyčerpat tak, jak ty vyžaduješ za vhodný, aby se fakt dostala tam, kam se může dokázat. Jak třeba takovej cvik, taková série vypadá? Určitě na to nepotřebuješ 60 sérií v tréninku. Pokud je to skutočné tak vypetá séria, tak blízko zlyhania, ak nie do svalového zlyhania, pokud je to bezpečné a v rámci nejakej technickej safety, tak ja si úplne neviem predstaviť na jednom cviku viac ako jednu takú sériu. Lebo akože ak niekto zažil také skutočné, že svalové zlyhanie, že ja neviem, na hakene, že nevytlačíš proste haken, tak to nie je vec, ktorú chceš robiť ani v dvoch sériách. To je proste... Doporučuji, abyste se koukli na Instagram člověka jménem Jordan Peters. On cvičí právě ty hackeny strašně rád a je to cvik, kde se dokáže úplně nejvíc odvařit a stačí mu k tomu 5-8 opakování. Já se divím, že mu tam nezačne stříkat krev z nosu, protože to je pro tělo obrovský nápor. A ještě jednou opakuju, 5-8 opakování s nějakou sakra těžkou váhou pro nás nepředstavitelnou. My dva spolu bychom to asi nevytlačili. A takhle se právě vytváří ta intenzita. Já jsem vytvářel tu intenzitu v té jedné sérii, právě třeba AMRAP, as many reps as possible, co nejvíc opakování v jedné sérii u dřepů například. Dával jsem, kolik dám se 140 kilama, kolik dám se 180 kilama. Cíl byl 20x 180, nedal jsem to, dal jsem 17, cíl byl 30x 150, to jsem dal. Ty jsi to taky vyzkoušel. Řekni mi ty pocity při té sérii, po té sérii, a jestli si dokážeš představit, že by si potom ještě nějaký cvik odjel nějakým způsobem adekvátně tak, aby ten cvik ti něco dal. Ak myslíš tu moju stovku 23x? Například. Tak
Čo je fascinujúce, ono je podľa mňa veľmi pekný príklad toho, že čo vlastne trénuje, že ja keď som išiel tých 23 repov s tými 100 kilami, tak to nebolo o tom, že nohy by mi nevládali, že sval by nezvládol. Tým pádom je veľmi veľká šanca, že ten sval ešte stále mal opakovania v rezerve a my vieme, hej, pokiaľ sledujeme výskum a sledujeme ľudí, ktorí proste cvičia a majú výsledky, dajme tomu. Takže to je rozhodujúce, že ako blízko si pri zlyhaní, pokiaľ si pri každej sérii do konca života necháš 10 opakovaní v rezerve, pravdepodobne nenaplníš potenciál svalového rastu. Hej, a v tej sérii, napríklad ak sa bavíme o tých 100 kg 23, tak u mňa to bolo len o tom, že mi odišiel dých. A tým, že mi odišiel dých, lebo som proste kondične nemal najviac opakovaní, mi začala trpieť technika. A v momente, keď som cítil, že mi trpí technika a mám na sebe nastakovaných 100 kg, tak som to odložil jednoducho. Takže to nebolo o tom, že som bol blízko svalového zlyhania, ale kondičného. A teraz, čo chcem trénovať? To je otázka. Moje nejbrutálnější série byla asi těch 30x150. Tam jsem byl přesně na tom balancu mezi dechem, sílou středu těla, sílou stehen, co ještě vůbec vydrží zadek, aby mě odlepilo od té země, co ještě vůbec udrží moje ruce, aby mě udržely na ramenou. Ale pamatuju si sérii 52x100 kg. Tu jsem dal za 3 minuty. Fuck you. A v tady té sérii mi odešel střed těla. Já jsem na sobě držel činku, která byla lehká pro mě, pro nohy, ale mě se klepal střed těla. Já jsem musel po 30 opakováních zakřičet na někoho, aby mě sundal během té série pásek, protože mě ten pásek ubližoval. Ten střed těla byl tak odepsaný, že já jsem nemohl dechat. Jakmile šel pásek dolů, já jsem mohl dechat. Ale to takhle vypadá ta série. Prostě já jsem selhal nenutně svalově, ale středem těla. To byla brutální série, po které já už jsem prostě nemohl nic odcvičit a zároveň jsem v tom neviděl smysl. Já jsem prostě odcvičil něco brutálního. No, udělal jsem to kvůli tomu, abych šokoval tělo. Udělal jsem to kvůli tomu, že já se chci v něčem posunout a vím, že okay, já jsem v minulosti dal 46x100 stovku, mám natrénováno proto, abych to dal ve stejném čase 5x6, o 6 opět opakování víc. Zkusil jsem to, posunul jsem se, super trénink, jdu domů. Tak by to asi taky mohlo vypadat, ne? Nemusím určitě, kvůli tomu rozsekávat tělo úplně. No, určitě záleží od cvíku, jaký si vybereš, že přece jen taky to něco je jiné. Tady máme úplně všechny cviky. Tu si můžeš vybrat, hej. Hovorím, že záleží, že čo je tréningový cieľ, to je dôležité veľmi, aby si človek proste uvedomil, čo je tréningový cieľ danej tréningovej jednotky, daného možno tréningového týždňa, mikrocyklu a čo toho čaká. A pokiaľ si človek vie odôvodniť, akú adaptáciu čaká, tak vie si odôvodniť aj to, ako by mal ten tréning byť zostavený. Dobře, poslední vec. Máš nejaký vzkaz pro lidi, ktorí by chtěli tady ten trénink vyzkoušet, pro holky, co by chtěli tady ten trénink vyzkoušet? Vo velmi akože skrátené a neodůvodněné nějaké verzi by to bylo, že nerobte to. V nějaké dlhšej by bylo, že keď už to chcete vyskúšať, tak to aspoň správte tak, že to prispôsobíte na seba, aspoň čo sa týka váh, aspoň čo sa týka aj tých subjektívnych pocitov, že možno keď je tam 6 sérií, kurva, 20 opakovaní hipta so 7 kilami, tak možno tvoja trénovanosť na to fakt nestačí a je veľká šanca, že nikoho trénovanosť na to nestačí, tak si to kľudne uprav. Hej, pokiaľ si chceš vyskúšať brutálny tréning s 30-40 sériami, že ako sa budeš cítiť týždeň potom a chceš sama zistiť, že to asi nemá až taký zmysel, uprav si to minimálně. Dobře, ještě poslední lehce vtipná otázka. Ty jsi říkal, že Mary Katrin Davis Dotyr, když by nějaká holka odjela tady ten trénink úplně kompletně v tom jeho znění, s těma váhama, perfektní opakování, uvažoval by si o tom, že by si vzal tady tu holku místo Katrin? Ne. Ne, dobře. Tak jo, Kupko Bucko, Jakub Bucko na Instagramu. Moc děkuji za tvůj insight, vážím si toho, protože já bych o tomhle sám takhle dlouho nedokázal mluvit, mě by asi kleplo, ještě o tom pár minut mluvit budu, ale díky mu, že jsi mi tady tím pomohl a doufám, že lidi, hlavně holky, hlavně mladý holky, který třeba ještě necvičejí tak dlouho, si z toho něco vezmou. Za maličko, já děkujem. Dobře, tak to byste měli. To byl Jakub Bucko, který ho můžete znát na Instagramu. Kuba je strašně populární, hlavně u holek, pro který je coach, který je dostává ze sraček, do kterých je dostali jiní trenéři, nebo se tam třeba ty holky dostaly sami tím, že o tréninku, o výživě, o vlastním těle nevěděli tolik, kolik by třeba měli a zkoušeli věci, do kterých by nikdy chodit neměli, takže
Právě proto jsem si vybral Kubka, protože on je jedním z největších expertů na trénink žen, jakýho já znám. Pokud máme říct, že v Americe je Brad Contreras expertem na trénink zadku, tak Jakub Bucko to musí být minimálně na Slovensku a v České republice, ale možná i v celé Evropě. Doufám, že se vám líbily ty jeho názory. Pokud se vám nelíbily, tak i tak doufám, že vám třeba něco dali. Je celkem jedno, co vy si myslíte o nějakým názoru, jestli je správný nebo špatný, ale důležitý je, třeba i pokud byl špatný, tak aby vám dal něco na přemýšlení, aby vy byste se posunuli někam dopředu. Z toho, co říkal Jakub, tak já se vlastně ztotožňuji úplně se vším. Několikrát ty odpovědi rozvinul někam, kam já třeba bych se nedostal, nepřemýšlel jsem o tom, což je super, protože já bych tady ty věci takhle nepokryl. No a moje dojmy k tréninku. Já jsem to tam zmiňoval. Tohle je prostě trénink, který láká na to, že holky, pojďte se mnou trénovat, já vás brutálně rozsekám v tom tréninku. A hej, pokud máte za cíl cvičit, baví vás takhle cvičit, myslíte si, že to je pro vás prostě super, že takhle se tím tréninkem zabavíte nejvíc a to je vaše motivace, tak no dobře, nechoďte do toho, ale pokud si myslíte, že tohle je pro vás, tak OK. Pokud je vaším cílem být bikini fitnesska, být body fitnesska, nějakým způsobem pracovat na svém výkonu, brát cvičení jako součást vašeho fitness, to znamená být fit, být zdravý, tak tady ty tréninky jsou cestou do pekla a vážně vás prosím, do tohohle z toho nechoďte. Tady ten trénink, jak jsme ho viděli, to je takovej trénink page style. Trénink, který je populární v České republice, protože český trenér pan Pajíč vymyslel tréninky, kdy takhle podobně rozsekává ty svoje klienty a dává pak po tréninku fotky lidí, kteří mu tam leží na zemi, jsou rozsekaní a hej, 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 brutálně jsme to rozsekali, ale takhle se vážně trénovat nemá. Takovýhle tréninky nejsou o tom, že vy adaptujete tělo na tu zátěž, tělo adekvátně reaguje tím, že se zlepšuje v tom, co vy po něm chcete. Díky tomu rostou svaly, díky tomu se nějakým způsobem tělo posouvá tak, jak vy byste od něj chtěli a stává se z vás díky tomu lepší sportovec, lepší bikini fitnesska, lepší kulturista. Ne, takhle to bohužel nefunguje. Není to tak lehký, že čím více rozsekáte, čím víc času strávíte v gymu, čím víc budete dělat kardia, tak vaše výsledky budou lepší. Ne, my pořád ještě nevíme, co je optimální, ale nějakým způsobem jsme zjistili, co je málo. Zjišťujeme hlavně v poslední době díky vědeckým studiím, který dělá například Brad Schoenfeld, co už je moc, co byste opravdu dělat neměli. Kde už je třeba víc negativních účinků než těch pozitivních. A lidi, vážně, trénovat více jak 2 hodiny v gymu, to je pro drtivou většinu lidí naprostá hloupost. Trénovat 2 hodiny v gymu si můžou dovolit lidi, kteří trénují ne kvůli svalům, ale kvůli tomu, aby byli nejsilnějšími lidmi na světě. Trénink 2 hodiny trvá lidem, jako jsou Jirka Orsák, jako jsou Thor Bjornsson, jako je Zydruna Savikas, Brian Shaw, nejsilnější lidi na světě, kteří potřebují brutální sérii, která má 1, 2, 3, 5 opakování, regenerovat dalších 10 minut kvůli tomu, aby se zotavili na tu další sérii a mohli ji adekvátně odcvičit. Takovýhle tréninky trvají 3 hodiny. Ne tréninky, kde procvičujete svaly. Takže vážně, zamyslete se nad tím, co chcete. Zamyslete se nad tím, co jsou vaše cíle. A pokud jsou vaše cíle jiný než chci si užít trénink, chci si pořádně zacvičit, ale je tam ještě něco navíc, tak tady ty tréninky vážně ne. Já vám jako bonus přečtu vyjádření lidí, kteří hlasovali v mojí anketě, kterou jsem dával na Instagram Honza Cavalier Podcast. Vybral jsem 3 lidi, kteří hlasovali pro kokotský trénink a vybral jsem 3 lidi, kteří hlasovali za občas nevadí takhle cvičit. Bohužel z 4 lidí, který jsem oslovil pro tu druhou odpověď, to znamená občas nevadí takhle cvičit, tak mi 2 nedokázali odpovědět, respektive 1 člověk vůbec neodpověděl, 2, kterého jsem oslovil, tak to nechtěl udělat veřejně, protože si myslel, že se to nehodí, takže
bohužel mám jenom dvě otázky na to, proč takový trénink nevadí. Mám tři odpovědi pro to, proč je to kokotský trénink. Takže já začnu těmi odpověďmi, proč je to kokotský trénink. První odpověď mi poslal Milan Obořil, což je juniorský mistr světa v klasické kulturistice. Aktuálně to je IBB Elite Pro Profesionál. Jeden z nejlepších kulturistů v České republice, borec, který musel sakra dřít pro to, aby se dostal tam, kde je teďka. Je to mimochodem host, myslím, z čtvrté epizody Honza Kavalír podcast. Milan hlasoval, protože je to kokotský trénink a zdůvodnil to následovně. To bych neuregeneroval ani já, a to si troufnu říct, že jsem jezdil jedny z nejtěžších tréninků nohou. Hlasoval jsem takhle, jelikož pro mě ani jedna odpověď nebyla úplně ideální, protože osobně si myslím, že takový trénink je pro holku neuregenerovatelný. Osobně si myslím, že i pro kluka, co se týče naturálního cvičení. Dalším aspektem je, že každý jedinec má jiné regenerační schopnosti. Další je, že takový trénink je fajn maximálně jednou za čas, aby si člověk posunul své hranice a limity, ale určitě ne každý trénink. Nedívám se na psané váhy, to je samozřejmé, že každý by měl mít váhy nastavené na svá maxima. Já osobně bikiny nechystám, takže nedávám takové tréninky ani svým závodníkům, pokud jim nechci zvýšit jejich hranice jednou za čas. Já osobně bych ho zkusil jen ze zvědavosti. Další, kdo hlasoval pro kokotský trénink, je Petr Šídlo. Zase kulturista, co byl strašně dlouhou dobu naturální, teďka je z něj elite profesionální kulturista. Jeho odpověď? Hlasoval jsem proti tomuhle typu tréninku. Ať jsem zastánce intenzivnějších tréninků, tak tohle je podle mě za prvé nesmyslně dlouhý trénink, 180 minut, ve fitku pro kulturistu, bikinu, fyzika či cokoliv jiného. Znamená to, že buď daný člověk má extrémně dlouhé pauzy, což je dobré tak pro liftera, anebo že cvičí intenzivně. A cvičit intenzivně tak dlouho je kontraproduktivní a spíš člověk pálí svaly. Ideální intenzivní trénink by měl trvat tak asi 60 minut. Za druhé mi vadilo, že když je vyvinuta velká intenzita, na tréninku by se tímto způsobem měla odcvičit jen jedna svalová skupina a ne kompletní nohy. Takový trénink bych svým klientkám nedal, jelikož svaly, které jsme prasně nabrali v objemové fázi, by se během přípravy fakt lehce pálily. Já bych daný trénink určitě nevyzkoušel, jelikož by mi to nic nedalo, ba naopak, posunulo by mě to vzad. Jak jsem psal výše, občas vyvinu vyšší intenzitu na tréninku jak u sebe, tak i u svých závodníků, například formou gigantických sérií, ale to je jen pro změnu, abychom daný sval zešokovali a byla tam nějaká změna. Každopádně ten trénink je krátký, jelikož se daný sval unaví rychle. Mít v tréninku nějakých 60 pracovních sérií mi přijde jako nesmysl. Další člověk, co hlasoval, že je to kokotský trénink, je absolutní mistr světa v games klasické kulturistice, je to Honza Páleníček a jeho odpověď byla následující. Občas si střihnout dlouhý trénink nebude problém. Spíš otázka, jestli to bude pro daného jedince vhodné. Konkrétně tento trénink považuji za nevhodný z důvodu. Bez mobilizace a aktivace ze začátku. Bez postupného přidávání zátěže. 12 cviků je dost cviků. Pro většinu cvičenců bude platit zásada méně znamená více. Pouze dva unilaterální cviky z 12. Už bych myslel i předcházení disbalancí a z toho pramenící velké problémy s pohybovým aparátem. Může narušovat i symetrii. Tyč používám na zahradě. Myslím, že trenér používá osu. Dobře, další dvě odpovědi mám tentokrát od holek, který odpovídali za to, že občas nevadí takhle cvičit. Ty odpovědi jsou následující. Jako první odpovídala Magdalena Fejfarová, což je juniorská mistryně světa v bikini fitness. Holčina, o který budu psát teďka do Maslen Fitness, takže i proto mě zajímalo, co ona řekla. Chvíli jsem o odpovědi přemýšlela a nakonec jsem hlasovala pro občas nevadí tak cvičit, i když vím, že to není dobře sestavený trénink. No i já se ráda občas úplně zničím tak, že jdu třeba proti proudu všech zavedených postupů. Dám nohám zase nový impuls úplně odlišným tréninkem, jako máš ty, masakry na Štědrý den nebo na Silvestra, jak si v některém podcastu říkal. Brala jsem to tedy maximálně jako takové ozvláštnění a to vážně občas. Možná tohle slovo je trochu zavádějící, u mě je to odhadem třeba jednou za 3 měsíce. Jinak svým klientkám bych takový trénink rozhodně nedala. To, o čem mluvím, je založené na mém pocitu a jen já vím, kam až můžu jít a kam ne. Upřímně, že by měl člověk cvičit s uvedenými váhami, mě ani nenapadlo. To je blbost. Brala jsem to, že je to jenom pro ilustraci.
a takový tréninkový objem pravidelně není podle mě možné zregenerovat a spíš, než aby to člověka z dlouhodobého hlediska posouvalo, by ho to postupem času zničilo. Poslední odpověď mi poslala Eliška Nomková, což je pro rok 2018 nejlepší česká bikini fitnesska v amatérkách a uvidíme, co se jí povede v roce 2019 v profesionálkách, protože právě do Elite Pro postoupila a je členkou prestižního sdružení asociace Elite Pro. Eliška mi odpověděla následovně. Mám dojem, že tě má reakce zděsila, ale můj celkový názor na trénink je tento. Chápu, že trénink nekoresponduje s normálními tréninkovými postupy a není ani možné, aby byl zařazován často a pravidelně. Já osobně ho zkusila dvakrát a to na takzvané vybití. Není to způsob, jakým bych trénovala běžně sebe nebo klientky. Jsem zastáncem klasických tréninků v rozsahu do té hodiny. V rozsahu do hodiny. Ale nemyslím si, že je něco špatného, když si jej člověk dá, protože má prostě chuť a energii ho vyzkoušet a ví, co od něj očekávat a co ne. Mé svěřenkyně si trénink jednou vyzkoušely a to ze stejného důvodu jako já. Mám samozřejmě na mysli holky, které už dlouhodobě cvičí, v žádném případě ne rekreační klientky nebo začátečníky. Jestli je OK trénovat nepravidelně v takovém objemu? Můj názor je, že je to až přehnané a za účelem progresu spíše kontraproduktivní. A co se váh týče, ty je třeba určitě vždy přizpůsobit individuálně. Váhy uvedené konkrétně u těchto tréninků jsou dle mě až nereálné a neznám nikoho v okolí z žen, kdo by je zvládl, a to ani ve velkém chabém technickém provedení cviku. Pro mě osobně je vždy primární procítění a správná technika. Každopádně toto je pouze můj názor a já doufám, že každý má svou hlavu a dokáže se sám rozhodnout. Já všem lidem, všem sportovcům, všem závodníkům, kteří mi poslali tyhle svoje odpovědi, moc děkuju. Jsem rád, že šli takhle z kůží na trh a svoje názory vyjádřili. Eliška tam zmiňovala, že mě ta její reakce zděsila a já jsem byl vážně zděšený z toho, že lidi si troufnou hlasovat, protože občas tady ten trénink nevadí. Byl jsem z toho hodně zklamaný, byl jsem z toho možná zklamaný ještě víc, než z těch podcastů, kde jsem mluvil o tom, že nechápu, jak lidi můžou sledovat nějaké lidi v tomhle tom industry. Je to stejný, jako když někdo jde třeba za tím pajčem a nechá se trénovat od něj, já to nechápu. Zděsilo mě to, protože jsem myslel, že my víme nějaké věci a ví to už asi většina lidí, ale evidentně ne. Evidentně si lidi myslí, že můžeme si zahrávat, můžeme to zkoušet, ono to asi vlastně nevadí. Já bych tady to nečekal a nečekal jsem to právě od některých lidí. Eliška tam hlasovala za to, že to nevadí, hlasovala takhle stejně i ta Magda, i když podle její odpovědi bych si možná myslel, že kdyby tam nebylo to občas, tak bude hlasovat jinak. Každopádně tohle téma je kontroverzní. Mě strašně moc překvapilo, kolik vás se ptalo, co si o tom myslíš ty. Psali i Kubkovi Buckovi, psali Matě, že co vy si myslíte o tady tom tréninku, což mě na jednu stranu hodně těší, že se mě ptáte, co já si o tom myslím, na druhou stranu zase. To je jakoby ten bulvár, vy chcete slyšet názor na něco, co je kontroverzní, přitom zajímat vás měly úplně jiné věci, které vám třeba dají něco pozitivního, naučí vás něco. A já jsem fakt nečekal, že vy se budete ptát na tady tu věc, která je podle mě strašně hloupá a je to vyloženě o tom, že pojďme se v tréninku brutálně zničit, je to super. To je něco tak strašně jednoduchého, je skvělý, že jsou tady trenéři, kteří promujou tady ten způsob trénování, ale zase, podívejte se na ty lidi, kteří mají v tady tom průmyslu tu největší reputaci, ať už jde o ty výsledky, nebo o to, co o nich říkají jiní lidé, že tady ti lidé ví. Podívejte se na trenéry, jako je Igor Kopček, jako je Tomáš Bureš, Josef Piri, jako je třeba Jakub Bucko, a uvidíte, jak vypadají ty tréninky, které oni dávají těm svým klientům, a to opravdu nemá nic společného s tím, jaký trénink tady byl prezentován. No a jak jsem prosil na závěr Kubka Bucka, aby řekl něco závěrem, tak můj závěr bude asi jenom takový, že přemýšlejte nad tím, co děláte, a pokud se i tak rozhodnete, že do něčeho takového půjdete, tak doufám, že nebudete muset nikomu psát, aby vás napravil potom, jak vás někdo skurvil, protože jak jsem psal já někde na stories, mě psalo strašně moc lidí reakce na podobné věci, k
který se dějou v tady tom průmyslu a psali to možná kvůli tomu, abych já o tom mluvil, ale pokud vy máte zkušenosti s tím, že vás nějaký trenér skurvil, ať už po fyzické stránce, po stránce metabolické, tak je jenom na vás, abyste vy o tomhle napsali veřejně. Já takhle můžu říct asi jedinou věc. Já jsem myslel, že na Slovensku svýho pajíče nemáte, ale po tom posledním týdnu jsem zjistil, že i Slovensko má svýho pajíče a celkem mě to mrzí. Každopádně tohle je konec dnešních otázek a odpovědí. Já doufám, že jste si tady tu lehce kontroverzní epizodu užili, že vám něco dala. Pokud se vám líbila, tak prosím lajkujte, komentujte, sdílejte u sebe na Instagramu, na sociálních sítích. Pokud můžete hodit link na Instagram přes Spotify nebo přes SoundCloud, pokud můžete hodit swipe up na YouTube, tak je to úplná bomba a podcastu takhle strašně moc pomůžete, protože díky vám se o podcastu doví noví lidé, kterým třeba tady ta epizoda v něčem pomůže. Já se na vás budu těšit příští týden a můžu vám slíbit, že úplně všechny příští středy budou věnovaný podcastům s hosty. To znamená žádný otázky a odpovědi. Už jenom hosti, už jenom kulturisti, lidi ze světa kulturistiky a fitness. Ve středu, to znamená v době, kdy tady ten podcast už bude online, budu mít nahranýho dalšího hosta na tu příští středu. Další týden budu mít těch nahrávání možná 7. Nevymýšlím si, těch nahrávání by vážně mělo být tolik, že mi nebude stačit jedna ruka k tomu, abych to spočítal, takže já se těším na to, jakou budoucnost má Honza Cavalier podcast. Těším se z toho, že vy tady to posloucháte. Já jsem teďka koukal na nějaký žebříčky na Spotify, žebříčky na iTunes a já jsem se dostal ve všech podcastech v Česku nebo i na Slovensku hodně blízko top 10. Pokud jde o kategorii sportu, pokud jde o kategorii education, tak jsem tam byl dokonce několik dní na prvním místě po určitých epizodách, což je naprostá bomba. Moc vám děkuju za tady tu přízeň a pokud můžete poslouchat přes iTunes nebo přes Spotify, tak to prosím dělejte, protože tady ty platformy vám nabízí možnost mít mě v mobilu a automaticky každou novou epizodu stáhnout. Vy si pak nemusíte kvůli tomu pouštět YouTube, vy mě prostě budete mít v mobilu, můžete poslouchat kdykoliv, kdekoliv. Jak rád vyprávím, v autě, v MHD, při vaření, při uklízení, na procházce, při kardiu, prostě naozaj, really, surely, fucking unbelievably, kdykoliv, kdekoliv. A o tomhle jsou podcasty, o tomhle jsou tady ty zvukový záznamy, které na vás koukají z internetu a vy si je můžete kdykoliv stáhnout a poslouchat je kdekoliv, což je úplně úžasný. Já jsem rád, že jsem tady tu formu médií objevil a jsem rád, že jsem před 4 měsícema začal pro vás nahrávat, protože ty reakce na Honza Cavalier podcast jsou skvělý. Jsem rád, že se o ně zajímá, takže se o ně zajímají lidé, kteří závodí dokonce na té nejvyšší úrovni, jako je Milan Šádek, jako je Nikola Vajterová, Michal Kryžánek. Igor Kopček mě vyspovídal pro rozhovor, který teďka visí na eSlabsu, na eSlabs webohojství, na eSlabs webu i na eSlabs YouTube, takže moc vám děkuju za tady tu podporu Honza Cavalier podcast, jsem strašně moc rád, že posloucháte, doufám, že budete poslouchat i do budoucna, pokud tady budou pro vás zajímaví hosté a bude něco, co by vás bavilo poslouchat a na závěr už můžu říct jenom, že uvidíme se příště a do příště.